Hello, hello, is anybody here? I would like to buy a drink. Dneska jedeme na výlet a pojedeme do místa, který se jmenuje Kaohsiung. Já nevím proč, ale nikdy si nezjišťuju, jak se věci vyslovujou. Je to takový, že buď to mě někdo opraví, anebo ne. I don't have time for that. Pojedeme autobusem asi 4 hodiny. No funny. Why did I do this? To je netváře, ty vole. So stupid. Jedeme na pláž, yes! Prostě konečně tady uvidím to moře, že jo? Protože ano, kdo to nevěděl, tak Tajvan je ostrov. Takže teďka zvažuju, jestli mám jít opravdu pěšky, anebo jestli se na to mám vystarat a prostě být tam včas. Tohle, to je funny, ne? Prostě já jsem si myslela, že jsem se koupila 3 mandarinky, protože byly takhle v pytlíčku, prostě. A hej, oni to jsou citrony. Tak nic, no. You know what it is. Prostě sehnala jsem tady, že BTS pitíčka, je to teda úplně černý kafe a je na tom sugar. Můj favorit. Zasloužíte si detail, samozřejmě. Takže spěchám. Jo, mám čas na ochutnávku? Jo, jdeme ochutnat sugar. Černý kafe, takový vodovitý. Většinou si dávám jogurt a do toho marakuju, ale nemám marakuju dneska, takže jenom bílej jogurt. A stáhla jsem si teďka aplikaci, jmenuje se to MyFitnessPal. Docela dobrý. Je to jakoby apka, která vám měří, kolik toho denně sníte a tak. Protože mi došlo, že se tady musím začít hlídat, co žeru. Protože žerem hodně, všude a kdykoliv. To je tady taková jako hlavní věc, co se na Tajvanu dá dělat. A jelikož jsem ještě včera neměla ani ponětí, jak je rozdíl mezi cholesterolem, vlákninou, proteinem, tukama, sacharidama. Jo, tak mi došlo, že bych se možná měla trošku edukovat. A yes, jdeme. V minulém videu mi někdo napsal, že je to tady hnusný, ne? Tak na to jsem koukala, jakože excuse me, this is amazing. A všichni na mě koukají. Předtím jsem vám určitě říkala, že nerada točím venku, ale tady, jak prostě vím, že je to všem, nebo takhle, že ty lidi už v životě neuvidím, tak je mi to úplně jedno. Teda aspoň dneska. Tady, zrovna teď. Nevím proč, ale v této ulici se vždycky cítím jako v Tokyo Ghoul. Jestli jste viděli to anime, tak prostě, takže tady mě někdo slyší, wow, tak to je Magor. Magor. Tady máš je třeba 30 kámo. A zajímavost, tady se musí na autobusy mávat a když nezamáváte, tak vám nezastaví. A já jsem to první den samozřejmě nevěděla, takže jsem tady seděla na zadku třeba 20 minut a říkala si, hej, proč mi nezastavují? Total nerd. Bye bye. Cesta nám trvala dohromady 4 hodiny a potom jsme šli rovnou na hostel, kde jsme se museli domluvit čínsky, protože neuměli anglicky, což je tady strašně moc běžný, ale nevadí, Google překladač nás vždycky zachrání. Hej, miluju Pokémony, mají tady prostě všude. Tak my jsme teďka právě dorazili na hostel a ukážu vám, jak to tady vypadá, ale jsem líná, takže u toho budu let. Takže tam to vidíte, jsou tady takovéhle boxy, kde spí lidi. Království. Yeah, wow, love it, amazing.
Tak teďka jsme se zbalili a přemýšlíme, že půjdeme na pláž a cestou si dáme nějaký jídlo. Jsou 4. Reálně jsme se měli 4 hodiny. And then I think something to eat there. Yeah. So, máme tady taste test. Máme tady kolu zero, která ale chutná jako cukrová vata. Je to fakt dobrý. I have no idea what it is, but this is how it looks. Tak tohle je nejvíc vtipný, protože jsme právě teďka došli na tu pláž a zjistili jsme, že tady se prostě nesmí plavat. Takže je tady zákaz plavání. Bylo tam napsané, že absolutně nesmíte do vody, absolutně nesmíte plavat a absolutně si nesmíte hrát tady. Tak to je dost debilní. Bojím, že by tady na mě přišel nějaký plavčík a byl že... Vítám vás v Kaohsiungu na pláži a zjistila jsem až tady, že tady mají černý plášť. It's worth. Tak už jsme tady porušili zákon a přemýšlíme, že půjdeme tady. Tady je takový beach bar a dáme si tam možná nějaký drinky. Na beachi, počkej. Teď to vypadá mega, že je filmuju, viď? Ne, nevypadá. Okay, girls, can you like stay here? Stay here, please. Tak. Tohle ty dva kluci jsou že mega hot, ty se nám mega Yeah. So we are getting drinks now, and they're disgusting. That's why I didn't buy one. I wanted to go to the beach bar. Okay. This is my stylist. Your stylist? No, this is cute. Thank you. Mluvíš česky, ne? Česky. Takže ochutnávka. Tady těch hostě. 7.77 drinku. Ona má grape, hroznový víno. Já mám jablko. Já myslím, že je to třešeň. Hnus. Tohle je lepší. Tohle je lepší. Tohle je o dost lepší. Jakoby já nevím, mě tady ty alkoholické drinky moc nechutnají v těch 7-Eleven, ale... Jo. Fakt? Tohle ti chutná? No, tohle ne zrovna, ale ty... Ne, to ne. Wow, this is so good. Jsem se vrátila teďka na hotel, protože gotta do something with this. Chci se přelíčit, taky jsem se převlíkla, to vám potom ukážu. Takže potřeba jsem se vesprchovat prostě z té sole a asi potom půjdeme do nějakého baru nebo tak, takže vás vezmu sebou. Takže počkejte, uděláme transition, jo. OK, tak kamarádka mi půjčila takhle třpytky na oči and they're so pretty, I love it. I'm doing like a small YouTube vlog, so I hope you don't mind like being in there. I wish to be Yes, I know you're gonna. I'm on YouTube. Hey mom. Hey mom, I'm on YouTube. Oh, this is nice. We're going to the night market.
in Czech you say jídlo. Jídlo. Ah, wow! Oh, really? Wow, yeah, you're good. Very nice accent. Good job. That's so cute. Oh my god. 小的。 Objednáváme watermelon juice a tamhle máme food. Yeah, carrot. Why is it so big? Why is the carrot so big? Explain it to me. Everything in Taiwan is big. Really? Everything? Yeah. Miluju watermelon, takže jdem na to. God, it's so good. It's so good. It's so good. It's so good. Oh, she cut it. Chobotnice. Jdem to zkusit. Can you show the... Yeah. This is so good. Like, what the fuck? Hrozně dobře okořeněný to je. Wow. Okay, that looks interesting. More toppings. Okay, so how do you eat it? You just like... Yeah, you just like eat it more like everything. Okay, so it's like... Okay, I was so scared, actually. This looks... I don't have this. Wait, I need to figure it out if I like it or not. Yeah, girl, get that lipstick. You look good. Yeah. Okay, this is how it, takhle to vypadá. Je to jakoby tofu. Takhle to vypadá. Je to jako tofu a v tom jsou fazole. Červený fazole, které jsou sladký. I'm not sure if I like it. Oh yeah. I don't know if it's like, is it like a sweet thing or a salty thing? It's sweet. Ah, okay, so it's like a dessert. Yeah. Okay. Yeah, it mixes together. Yeah, I need to mix it because Yeah. it has no taste. It's like It was nothing, yeah, Okay, and I was okay, like, okay, I got it. okay, this looks. I was wondering, because aha, takže v tomhle tom je jasmínový čaj s cukrem, pak tofu a slazený fazole. Mega zajímavý. Not cultural, but like belief. We believe that if we eat a lot of tofu, our boobs will get bigger. Your boobs? Yeah. Oh no, no. I had enough, girl. I have enough. Annie mi řekla, že v asijské kultuře je, že když jíte tofu, tak vám z toho narostou prsa a že to je jako tradice prostě. Yeah. But How do no, you- I didn't eat that much. You need to eat the whole bowl. Yeah. Take it. Take And it. also like beans. Yeah, beans and Also tofu. beans? So this one is good. Wow, that's like a perfect mixture for big mom would boobs. be- Oh my god. You have such a cute tattoo. Can Oh, I film yeah. it? I love it. It's so adorable. And it's my family. Oh my god, that's so cute. And what do you have here? Oh, the now the whole YouTube see my tattoo. Wow. Crazy girl. Very I good. also have one here. Oh my god, I love them all. It's Yeah. so pretty. I draw it by myself. Like not draw it by myself, but I'll make that the thumbnail. Dali jsme si další. We got The another second one. 'cause one. yeah, 'cause it's so good. Yeah. So good. if you come to Taiwan, just must try is watermelon. Totally. Must try night markets. Yes. I'm getting this. How much is it? Annie mi půjčovala tyhle ty glitters a teďka jsme tady našli tyhle, takže se je možná koupím, protože podívejte se. Prostě it's so pretty. Nice, but it's still nice. Okay. Okay. Oh my god. I thought it's that. No, it is. Oh my god. Okay. I'm good. I'm good. It's not fine.
So I decided I'm gonna spend my money and now I'm gonna get the shade. It has a very cute package. Rozhodla jsem se, že si koupím ten stín, protože je mega dobrý a asi jsem nikdy nic podobného neviděla, protože vždycky v Čechách musíte dávat to lepidlo a na to ty špitky a tohle prostě drží samo. Geniální, miluju, beru. Takže Annie mi teďka řekla, že tady tyhle ty masky, které jsou pro nás cca za, já nevím, třeba 40 korun, tak pro ně už jsou drahý. A tohle to jsou prostě strašně kvalitní masky, které tady máte, že třeba 5 za 40 korun, jo? Tady tyhle ty, že za 30. Další věc, kterou tady naprosto miluji, je prostě to, že tady prodávají barevné čočky v každé drogerii. Prostě je to tady hrozně normální, že lidi nosí barevné čočky, takže jdem si nějaký koupit. So, já myslím, že vyzkouším tady ty. 买个吃的东西啊，或者是加购个。哦，真吗？啊，你怎么不见了？好的，88折、9折、88折、85折，所以你是在中间的那一个，这样子是不错的。好 ，OK。 We have 12% discount. 897。 Oh my 所以看你等一下要刷卡。 Really? I can like. Now we're back at the hotel. Hello. Konnichiwa. Yeah. But this is actually like called Ichi. And this should be wa, but it's not looking like wa. Okay. It's like, I don't know if it's broken or something, or am I stupid? Going out. Finally going for the drink. It's our taxi. OK, takže my si teďka bereme taxi, protože jsme že mega líní. 我知道。哦，好，谢谢。I thought that is your house. No, of course, no. It's just I don't ice kick because actually, like, I don't understand Chinese. Oh, okay. No. This is a difficult symbol. Like, I don't know. Yeah. Like, even though it's my house, I need to wait to be seated. It's right. Like the role. But I don't know. I'm drunk after like one drink, so it's alright. It's gonna be like one gin tonic, and I'm dead. Cinema or yeah. This is so bodily. Really? Like, Oh my God. if I try to do like a body face, I look dumb. Like, If I like to do it, I look dumb, bro. yeah, I look. She's like, yeah, I'm a very good photographer. And then this is what she does. Okay. Takže teďka si řekneme nějaký sprostý slova. Tady začneme anglicky, tady česky a tady vietnamsky. Let's go. Vietnamese. Vietnamsky. Wow. Okay. Shit. You say shit. Sakra, kurva, hovno. Actually, we don't say it, but like, okay, good. But like, we don't say We it. don't say it. You Okay. don't? Okay, let's go. Next one. Fuck you. Naser si. Fuck you. No. Nebo jdi do prdele. Like go to your ass. Oh, Go to your ass. Yeah. We don't say fuck you. We say fuck your mother. So that one. Okay, is so Yeah, okay. you'll just like make Yeah. it home right away, Yeah, right? má mày or dick mẹ mày. Okay. Wait, So one more bad. time. Đụ má mày. Duk mame. Yeah, đụ má mày. Duk mame. I think you should say another English cause I don't even curse, so I don't even. Yeah, Come actually I don't on. too. Yeah, I'm a I don't good really girl. curse, so I think else do I I'm know? here with the nerds. Like some But I curses know you say. Chinese. Say So some F curses your in mother Chinese. in Chinese. Yeah. Can nị mà. Kanima. Kanima. Can nị mà. Kanima. Kanima. The Chinese Oh, people I go, think my we're God, I close. think we Now we do Okay, it. bye. Alright.
Okay, I love this girl's hair. Okay, what the fuck? She's too drunk to take the photo. Okay, we are just like watching the art live here. Exactly. So perfect. Like the... Okay. 你要拍张照片吗 Do you want to take Do you picture? guys want to take a picture? Alright, great. Alright. Alright, okay guys, okay girls, Okay, let one, me get the pineapple. wait. Alright, great. 1, 2, 3. Oh my god, this looks pretty. 1, 2, 3. Oh wow, pretty pictures. Yeah. 1, 2. Oh my god, I'm taking a lot of pictures. Don't worry, you will have a lot of pictures to choose from. Okay, don't worry. Oh, this looks perfect. So are we like now best friends or? I know, right? The Polaroids. Oh. The song says. I mean, like, you shouldn't shake the Polaroids. It's like, I don't know, just my friends told me that. But the song. We have finished. Look at this, because Oh yeah. It's have so one pretty. color. Oh my god. the video. Oh my god. Oh my So, teď jsme jeli taxíkem a přijeli jsme... I'm not even drunk. Like, this is just like an honest mistake. Had like one drink. One drink, and where can it get you? To the totally different the bus station. Prostě ne, chceme jít domů a místo toho jsme dojeli někam, že in the middle of nowhere. Okay, wait, how much walk is it from here? It's 12 minutes walk. I already did my 15,000 steps today. Please. It's texture. It's like skin texture.